Jenom 30. A jede vstříc jisté smrti. 55. 65. To trvá. O můj bože! Popravdě, jízda vypadala dost dobře. Jestli mě překonáš, tak tě zastřelím. Ale já mám Camaro, takže to se nestane. No to je sranda. Hemonde, je naživu? Bratře všech aligátorů. Jo. Mohu jen podotknout, že jsem je asi naštval, když jim takhle vrazím do obýváku. Ty blbe. A tady je můj pick-up. Víš, tamhle to? Tropy? To je studená fronta. Tamhle ten Nimbus s vysokým... Je to hrozně moc velký. Neuvědomil jsem si to. Tohle umí jen jednu věc, a sice hnat mi do obličeje horký vzduch. Já ji škubat nebudu, nevím, proč bych to měl dělat já. No tak... Já nechci škubat veverku. Já ti tu veverku přinesu. Nebylo to auto? Jsme v pustině. Jamesy, zcela vážně. To bylo... Cože? No to je snad... To je kráva, kámo. Hlavní chod. Jo. Říkám si, jak dlouho jsem byl asi na sluníčku, když jsem stavil stan. Proč? Protože co vidím je... To se ti bude líbit. Je kráva na střeše tvýho kamaráda. Funguje. Toho si asi všimne. Čekal nás další velmi vlhký den a May už věděl, jaké to je. Ty ubohý, stále nametený, spocený, buranský zločinci, co si říkají mý kolegové, mi zničili auto. Dnes ráno jsem musel provést na autě několik modifikací, protože kvůli tomu incidentu s krávou jsem ztratil anténu. Takže teď tu mám polární stanici, s čímž souvisí i ten větrák, díky němuž ale zase nevidím na cestu. A protože kus krávy se mi dostal i do auta, tak tu mám osvěžovače vzduchu, aby zakryli ten zápach, takže nic nevidím. Jo, a na sedadle spolujezdce bylo kravské mléko, takže teď je na korbě Hemundova pick-upu. Clarkson. Country a western je blbost. Hillary prezidentkou. Teplouši vládnou, jasný? Začíná tu přituhovat. Ta slečna byla naštvaná, ale zdaleka ne tolik jako majitelka pumpy. Hele vy! A je to tady. Jste buzny a čekáte, jak dlouho to bude trvat, než vám nakopeme ty vaše prdele? Já nejsem gay, jsem ženatý, mám 3 děti. Ne, my nejsme, ne. My jsme jen výrazným způsobem ozdobili naše auta. Teď jsem si vzpomněl, benzínu mám spoustu. A pak, jako z čistého nebe... Potřebuju kabely. Ty kecáš. Startovací. Teď ne. A stejně si ho nevzali. Chcete odvést v mém voze na letiště? Ne. Radši půjdu pěšky. Měj se. Ahoj. Hemonde, půjčíš mi startovací kabely? Ne,